Ahoj kamarádi, vítám vás u dalšího videa a je tady další představení setupů na našem Discordu. Jdem se na to mrknout, já jsem na to sám zvědavý, přiznám si, že jsem malinka to pokukoval a co se tam vlastně děje. Docela dlouho jsem teďko čekal, zjistil jsem, že asi jste trošku ztratili zájem dávat setupy, ale nevadí, trvalo to nějaký 2 týdny, ale něco se nám tam přece jenom nashromáždilo, takže jdem se na to mrknout. Docela nám tam toho přibylo, myslím, že tam je nějakých 15, možná 18 setupů navíc. A mimochodem, přiznám se, že jeden člověk tam dává každý den setup, asi se ráno zbudí, vždycky trošku poklidí a udělá fotku a to úplně nedělejte, dávejte tam prostě jednu fotku a hotovo. Každopádně od tady to video ještě je samozřejmě bez soutěže, ale od příštího videa už to bude i se soutěží. Podmínky budou, kamarádi, úplně jednoduchý, budete muset mít na hlavním monitoru obrázek mýho kanálu, prostě můj kanál, budete muset mít na stole toaleťák a udělat minimálně 3 fotografie za světla, aby bylo všechno vidět, aby to bylo zřetelné, aby se to dalo nějakým způsobem posoudit. A příští video ze setupu už si uděláme nějakou soutěž. Bude to nejspíš o 20, možná 30 eurovou kartičku na Steam, nebo možná nějakou lepší soutěž, něco jsem pěknýho sehnal, co se týká Farming Simulátoru a Zetoru, takže to půjde na našemu výherci samozřejmě. Uvidíme, jak to bude příště, ale to vám řeknu všechno na konci videa. Teď se jdeme pokochat našima setupama, protože já jsem na to fakt zvědavý. A dobroš, první příspěvek tady máme hned od Mikyho, tohle to je takový hodně jednoduchý a na té plochý klávesnici se musí hrát strašně, to jako, tam vůbec nemůžeš přece cítit jako, co mačkáš, ne, když je tma. Co ten bordel na té skříni, Miky, no tak, kapesničky nesmí chybět u počítače, tak, klasika, no, mladí kluci, ještě neví kam s rukama. Dobré, jdeme dál, dáme tam like, protože je to pěkný, má tam Eurotracky a koukám, že tady má Ludmily znak, jak je to možný? Zajímavý. OK. Že by to byla Ludmila, Miky? Miky je Ludmila. Ne, dělám si srandu. Jdeme dál. Další příspěvek od farmáře Štěpána. Štěpán s náma často hraje CSko, určitě ho znáte. Škola povinná, jasná páka, kabely, no jsou tam, ale tady to ještě není tak hrozný. Vidím startovací skřínku z Farming Simulatoru 25 z kolektorky. Zajímavé, dobré, normální klávesnice. Já myslím, že v pohodě takhle, hele, je to takový rovný, jde vidět, že to je školák, takže má tady spoustu věcí do školy, normálka, ale je jako dobrý, kamera tam je, hezky, dobrý, postel, jedna, druhá, z každé strany má postel, jak je to možné? Zajímavý, další taška, Počkej, tohle je zajímavý. A ten počítač bych nedával úplně takhle do rohu, kámo, potřebuje trošku dechat, ale jinak dobrý za mě, hele, pohodička. Na prcka dobrý. A tady ty tmavé fotky jsou fakt skvělý, ono to vypadá dobře. Samozřejmě je to efektní, je to barevný a tak dále, ale není tam nic moc vidět. Na druhou stranu je tam můj kanál, je tam můj stream, svítící pící, vypadá to dobře, to se mi líbí. Jako barvičky mám rád, že jo, tak jde to vidět, že jo. Ale asi pohodička, hele, to leťák tam je, jsou tam nějaký špunty, jsou tam i velký sluchátka, zajímavý. Dobrý, jako v pohodě, pěkně poskládaný, člověče, žádný kabely, to se mi líbí, to je hezky udělaný. To je hezky udělaný, to si zaslouží určitě like, já už jsem ho tam dal, ježišmarja. Čekuj tady. To je setup jak cip, vidíš to? Je těžký. Jak tohle okomentovat? Dobře. Ježíš, co ta zeď, kámo, to máš někde ve sklepě? Já jsem myslel, že tady ta roomka se jmenuje Vaše setupy, je to, jo, jmenuje se tak. To není váš sklep, to Vaše setupy. Nikomu se nesměju samozřejmě, jo, ale tohle je hardcore, jako proč si to nedáš nikam na stůl, kámo, ten noťas, ten se musí rychle přehřívat, hlavně teda víme, že noťasy se prostě přehřejou raz, dva, takhle na té peřině jako to chlazení, to musí je pecka, to musí je něco teda. Dáme tam i toho smícího smajlíka, protože tohle je hardcore. To je dobrý, jdeme dál. A pozor, tohle je pěkné, hodně pěkné. Vidím nějaký nálepky, vidíš to, nějaký herní. Co je tady to za ty hůlky, to jsou ty na to VR na PS4? To je hezký, a tady není komp,
takže to je jenom jakože PlayStation setup. A je ale kámo, tohle je dobře udělaný, to se mi líbí. Žádný kabel. Jasně, od televize není bezdrátová, ta prostě kabely mít musí, že jo, to je jasná páka, ale jako tohle je fakt hezký. Je to uklizený, je to clean, víš co, čisťonký všechno, poskládaný hry, ten place, víš co, ovladače, jako hezký, za mě luxus, určitě, tohle je moc hezký. Dáme zase palec, jasná páka. Jdeme dál, Franci. A tohle to je jaký easy, no, jaký hodně easy. Ta myš není moc herní teda, tady je dokonce zbraň, pane bože. A co ti to tam kouká z toho hrnečku, kámo? Co to je? To asi není pytlík od čaje. Hele, ještě by to k tomu noťasu možná, kámo, chtělo klávesnici. A určitě by to chtělo teda ten kabel takhle rozmotat, protože takhle to není dobrý. Není to dobrý. Kabely na elektriku jako všeobecně se zahřejvají, když jsou někde takhle píchnutý, jsou pod proudem prostě. A tady to úplně není dobrý. Jako když máte kabely, snažíte se je nějak zadělat, nesmotávejte je takhle dohromady. A vzniká tam samozřejmě nějaký teplo a může se nestane se to hned, ale stane se to třeba za pár let, že ty kabely začnou hořet, jo? Bacha na to. Není to fakt prdel tady to. Takže bych to rozmotal a určitě bych sundal i tu folii z toho trafa. Ale jinak jako za mě asi hezký, kapesníky musí být, to je jasný. Jasná páka, ta žárovka musí strašně oslňovat, když tam není žádný to stínidlo, to musí být hrozný, když si ji rozsvítíš, ale jinak asi jako dobrý. Hele, je to čistý, dobrý, super, není tam bordel, paráda, žádný toaleťáky špinavý, nic. Asi pohodička, hele. Tohle je hezký. Tohle je hezký. Mati Agro, ten s náma hrál teďko na fanouškovském serveru. Koukám, kolektorka Farming Simulator 25. Malinký traktůrek, stará škodovka. Tohle je hezký. Dokonce velký plagát Zetoru. Hezky. Tohle je pěkný, to se mi líbí. To se mi líbí. Ty repráčky, no, a tak zase je to noťaz. Je to noťaz. Hele, má klávesnici, má myš. Já nemůžu nic říct, jako, tohle je dobrý. Tohle je dobrý za mě. To je pěkný. Jo, takhle prostě se využívá dobře noťaz. Víš co, máš ho dál, jako kdybys měl klasický monitor, samozřejmě je to pořád noťaz, ale máš klávesnici a myš a máš místo. Takhle když máš tu ruku na tom, za prvý ten počítač se pořád víc potí, jak se říká v uvozovkách, je lepší mít klávesnici a myš. Nemusíte do toho ani investovat tolik a bude se vám hrát 100% pohodlnější. Jako dobrý, tohle je perfektní za mě. Luxus. A jdem se podívat tady. Ježíš, to sklo je špinavý, kámo, vyčisti to. To se musí utírat pravidelně, podívej se já to mám jako akvárko. Normálně to leštím, paní Andrová mi to taky chodí leštit samozřejmě v okenou, ale to musí být, víš co, když už tak už. Starejte se o tu elektroniku. Koukám, tady jsou ty, jak jsem ukazoval já, ty hadice na ty kabely, to je fajn. Hele, je tam snaha. Snaha se cení, udělat si pěkně kabely od MacBaloga. Tohle je dobrý, hele. Lepší, než kdyby tam byly hozený ty kabely, protože věřím, že v tom jich je spousta, jsou tam SK pásky, cením, v pořádku za mě. Hezky. Tohle je pěkný, jenký mikrofon, ten jsem taky kdysi mýval, dobré. Vypadá, že XLR ale není, má to na konci jacka, ale jako v pohodě, má to pěkný, ten jenký tady ten má pěkný zvuk, myslím si, že dneska už se neprodává, tenkrát jsem ho kupoval za nějakých 12 stovek a byl jsem s ním jako spokojený, akorát ozvěna, trošku rezonance a to mi trošku vadilo, ale jako dobrý. Hele, je tam můj stream, pohodička, škoda, že tady není to leťák. To je jediná škoda, ale jinak jako dobrý. Jsou tady nastaveny nějaký věci, primey, pěkný, hele, čistý, uklizený, 2 myši dokonce, nevím na co. A asi na ten Xbox předpokládám, ale dobrý, pohodička, hezky. Pěkný setupík, pěkný. Dneska se nám to docela zlepšilo, co? Minule jsme tady jenom to zvraceli a dneska je to jako hezký. Počkej, kdo to je? Honza PV. No ty krávo, čekuj to. To si děláš prdel. Pěkné. Moc pěkný. Trošku nechápu ten druhý monitor, proč je takhle na vejšku. Předpokládám, že asi streamer. Má tady i Stream Deck. Předpokládám, že asi jakože na chat. Jo, tam je můj stream, nekecej. Aha, moje představení mapy. Dobrý. Já myslím, že máš tady hru a tady mapu, kámo. To bych chtěl vědět, jak bys to udělal totiž. Dobrý, pěkný, hej, bulanci. To je pěkné, jak cíp. Dobrý, hele, líbí se mi hrozně ten tablet, co ti ukazuje v traktoru hodnoty, že jo, jako palubovka. Je tady majáček, vypadá to moc hezky, hele, rameno s mikrofonem, tam je, kompík je dole, subáček taky. Pěkný. Hele, já bych asi na takovémhle velkým monitoru úplně hrát nechtěl, tohle to je moc hezký.
Tohle bych přesně potřeboval, ty vole, abych to tady furt nemusel přidělávat. To se jenom rozloží a hraješ, co? Ty vole, to je dobré, to potřebuju. Kde se to dá koupit? Nebo ukrást? A hezky. Vypadá to jako bordel. Vypadá to jako bordel, přiznávám na první pohled, ale má to svůj řád. Má to svůj řád, nechápu úplně tu kameru dole. Tady. Co asi pán natáčí? A je mi to jasný, že asi to, když hraješ na gamepadu, že jo? Ale jako, vypadá to jako bordel pro normální necvičený oko, ale je v tom pořádek, není to chaos. Cením. Je to pěkně udělaný. Hele, když máš tolika kabelů, jako třeba mám já, nebo tady ten pán, není to jednoduchý to udělat, není to jednoduchý dát do ničeho. Já jsem třeba používal lišty, no mají na elektřinu, ale ty široký, dal jsem je pod stůl a všechno jsem dal do toho a není vidět ani kablík, jo. Ale tady to je taky dobrý řešení. Hele, je to svázaný pěkně, za mě pohodička, tohle je pěkný. A asi bych tady úplně nechtěl tu televizi, já totiž tady nevidím žádnou konzoli, čověče. Furt přemýšlím jako... Tady je jeden počítač, tady je druhý, je mi to jasný, takže no, je double stream setup, je mi to jasný, ale... Co ta televize? Jo, ta televize je to je pod tou televizí, nekecej, takže jenom přepneš a jedeš na televizi, jo. Hezky. Tohle je moc pěkný. Tohle je moc pěkný. Tady MacBook nahoře, čekuj to. Moc hezký, to jako klobouk dolů. Jak říkám, já bych asi tady na tom velkém monitoru hrát úplně nechtěl, když si třeba všimnete občas Farma Pohoda, třeba když streamujou na YouTube, mají úplně takovejhle obraz a je to přes celý YouTube, to je právě kvůli tady těm monitorům. Já bych to, asi kdybych nestreamoval, nedělal nějakou tvorbu na YouTube, asi jo, ale jinak asi jako úplně ne, protože to rozlišení se jako moc nehodí na natáčení videí a podobných věcí, ale jestli ten člověk to má jenom tak prostě tohle je luxus. Tohle je fakt luxus, to je krásný. Krásný. Ten velký monitor jako samozřejmě láká, je to pěkný. Je to luxusní. Jdeme dál, Filip Gamer, dívej se. 22? Ne. Počkej, proč to máš takhle nakřivo a tady nahoře ještě jeden? Ježišmarja, tady je věcí, kámo, to se nedá ani slovy popsat. Hele, ale má kabely zadělaný v lištách. No i když tady jako úplně to tak nevypadá. Mikrofonik na rameni, tady je nějaká fotka. Co ten držák na tu klávesnici? Tady je konzole, dívej se, konzole. Tady je her, to jsou všechno hry? Ty vole, co tady všechno máš, člověče? Tohle to se mi líbí, já to fakt potřebuju. Tiskárna tam je, dívej se můj stream, Kingdom Come. Velký zloděj, zrovna, dobré, hele, proč ten monitor je tady takhle nahoře? Já chápu, jako, že tam asi úplně nemáš místo, to je úplně jasný, možná by stačilo tady ty věci trošičku poskládat, jako tady třeba do těch poliček nebo tak, ale nebudu ti do toho samozřejmě kecat, ten počítač dej, kámo, jinam tam musí být hrozně, tam se nemůže ani nadechnout, ani vydechnout. Pane bože, tohle je trošku chaos. To je trošku chaos, to se přiznám, jako bombony tam jsou. To je dobrý, je tam nějaký joystick, čekuj to. Ta konzole je zajímavá, člověče, to bych možná potřeboval. Pěkný. To leťák tam je, pozor, tady je to leťák, asi. Nebo je to hrneček, těžko říct. A tady, jo, tohle to není to leťák, dobrý. Dobrý, jdeme dál. Carlos, dívejte se. Carlos to má pěkný. Carlos to má takový clean, má to jednoduchý, pěkný. A tady to je asi tablet, předpokládám. Jasně, tam má Discord, čekuj to. Můj stream, moje dokonce představení setupů, to je frajer. Dívej se, on dá do roomky setupy. Na monitor moje video, jak dělám setupy. Genius. No jo, lidi z Chebu jsou prostě inteligentní. Carlos je jaký z Chebu jako já. To jsou prostě geniusové. Genius. Chápeš to? Dobré. Hele, je to takový jednoduchý, asi jako pěkný prostě, no. Hele, Carlos tady nemá moc místa, má docela malinký stůl, takže to vyřešil prostě tady malým tabletem jako druhý monitor. Proč ne, je to fajn. Akorát teda, já si teda neumím představit mít jako myš úplně takhle na kraji stolu. Víš, jakože prostě já mám docela jako, mám metr široký stůl a mám vlastně položenou ruku až sem. Víš, jako abys prostě měl pohodlíčko, posadíš se, prostě mám to fakt daleko, jako. Ale zase chápu, jestli nemáš prostor nebo něco, je to naprosto pochopitelný, nikdo nemáme nafukovací byty ani baráky, chápu. Akorát teda mě by to fakt nevyhovovalo, jako mít takhle jako opřenou, víš, tu ruku, to by mě fakt jako štvalo, ale jinak jako pěkný, za mě pěkný, hele. Pěkný, čistý, žádnej bordel, nádhera za mě. Krása. V jednoduchosti je síla, jak se říká. A Atom Foxy, toho už jsme tady párkrát měli. Ale je tady nějaký upgrade,
Tohle je pěkný, člověče. Já přemýšlím taky tady nad tou lištou na ten monitor, že bych tady měl světlo, protože vlastně já tady na stropě bohužel žádný nemám, takže já tady mám prd. A tady to by jako docela se šiklo. Pořád jsi mi, kámo, nenapsal, co je tady to. Ta malinká klávesnice za tou hlavní klávesnicí. To potřebuju vědět, co to je s tím, ty čudlíky, to se mi líbí. Já si tuším, co to je, ale já to potřebuju taky. Já jako mám velký Stream Deck, jako já tam mám všechno, ale já bych potřeboval ty čudlíky. Nevím na co, ale určitě by se mi to hodilo. Dobrý. A máme tady setupy od Bejka. Toho taky znám, Bejka, jdem se na to mrknout. Ježíš, kámo, ty tady nemáš žádný místo. Páne bože. Kámo, dej ten subáč dolů. Úplně nikam tady ho postav. Dívej se, ty vlastně máš celý stůl zabraný jenom reprákama. Já chápu, že třeba máš rád hudbu nebo tohle, ale ten subáč, kdyby se dal sem tady do té mezery, chápu, že sem ho nedáš, tam prostě máš nohy, klasika, židli nehodnotím, každý to máme jinak, ale ten subáč, když si dáš sem, čekuj to, kolik tam budeš mít na jinou místa. Máš celý stůl, tady je nějaká polička na ten noťaz, to je v pohodě, a ten subáč prostě pryč, máš klid, kámo. Víš, kolik tam budeš mít místa? Kdy takhle ty tam tou myší ani nehneš, podívej se, tam máš to takhle kousek. Ale jinak asi v pohodě, no. Dobrý setup, dobrý. Jo, tam máme víc fotek, děj se. No, jak říkám, hele, no ten subáč, no máš šlehni sem a máš celý stůl, takhle tam máš 3 na 3 cm. Ježko, vyvoči, ještě, že hraješ jenom farming, kámo. Co kdyby si hrál nějakou střílečku, co budeš dělat? Chce to předělat trošku, abys měl pohodlí, víš co? Abys prostě se tam cítil dobře, chápeš? A samozřejmě v žádným představením setupu nebo hodnocením vašich setupů nesmí chybět kváca, to už je náš prostě úplně, chápeš? Takže kvácovo setup se o dost zlepšil, kváca si vzal některé moje rady k srdci, zaplať pámu, já samozřejmě nikoho nechci poučovat v žádném případě, ale u chlapce tady toho typu, to samozřejmě bylo dost zapotřebí s tím něco udělat a Kváca se docela poučil, musím říct, že hodně uklidil, hodně to předělal, už tam nejsou žádný posmrkaný ubrousky a ani nic podobného, takže už to vypadá fakt dobře, nemá tady žádný deky, nemá tam bordel, všechno uklidil, posílal mi fotky celou dobu, vybíral regály, utíral prach a všechno ostatní. Tady to asi... Tohle to asi mluví samo za sebe, to jako asi úplně nepotřebuje žádný komentář, protože Kváca mi posílal video s nějakým jeho hodnocením jeho vlastního setupu, aby vysvětlil, co a jak tam má. Já jsem to jakože pochopil. Já chápu, co tam všechno je, ale nechápu, proč to tam je. To... Mě to hlava prostě nebere, ale dobře. Každý to máme jinak, hele. Ale jsem rád, že Kváca fakt uklidil, že už tady nemá ty chlupatý deky, zabalený počítač v pár vrstvách polštářů a podobných věcí, takže zaplať pánbu, už tady fakt není jakože na stole, chápeš? Dobrý, tady to se fakt zlepšilo u Kváci, to jde fakt vidět, to je skvělý, určitě si pamatujete první videa s Kvácovou setupem, to doteďka z toho mám noční můry, protože to byla hruza, tady byly takový chlupatý deky pod pedálama, pod počítačem, tohle je fajn, to už se mi líbí, fakt Kváco, klobouk dolů. A Kváca nám sem naházel ještě spoustu dalších fotek, jak jsem říkal, to je ten člověk, který sem každý den dává jednu fotku jeho setupu a já už jsem mu to začal mazat, protože tady ta roomka už se začala plnit jenom jeho setupem, jak jsem říkal, Kváco, stačí jenom jedna fotka, jsem rád, že už to takhle vypadá, je to furt chaos, co si budem, pořád je to chaos, ale je to čistý a to se mi líbí, takhle je to super, Pikachu tam je, super. Dobře, jdeme dál. Toaleťáček, můj kanál, perfektní, tohle je pěkný. Hele, ten autobus Fortnite, udělej se, to se taky prodává? Karty tam jsou, dobrý, ten monitor je strašně přesvícený. Ono právě proto si rozsvíťte, protože pak ty fotky budou lepší. Dobrý, v pohodě za mě, v pohodě, jo, Matiasovo setup, ukaž. Ta dírkovaná myška, to je zajímavý, ta musí hrozně lehká, co? Mě zajímalo, jak se s tím střílí. Fortnite, jasně. Svítící klávesnice. Není to náhodou ten stejný setup, co jsme teďko viděli? No je? Pane bože. Chaloupka 8. No, tohle je taky dobrý. Hele, asi jako jednoduchý. Tady ty setupíky prostě, kde je vidět jenom komp, klávesnice, myš a monitor, na tom asi jako nic není. Asi jako je to dobrý.
Dobrý, hele, jde vidět, že jako máš malý stůl, jasně. Možná bych zapřemýšlel ten počítač dát takhle sem z boku, jestli teda tady samozřejmě jsou nějaký dveře na nějaký balkon nebo něco. Možná bych ho dal takhle dolů, kámo. Víš, ať tu tiskárnu šoupneš do rohu, měl bys tam potom víc místa a záleží samozřejmě na tobě, jak tobě to vyhovuje. Každopádně ten počítač vydechuje ze zadu, takže je dobrý na to myslet, aby měl prostě prostor, kam může foukat, aby se dobře chladil. Při nějakým větším zatížení už by tam mohl být nějaký problém, když si všimneš, že ho mám třeba tady. A vlastně má za sebou už nemá nic, takže on vlastně může vydechovat, nadechovat se ze všech stran a vyfukovat dozadu, jak si potřebuje. Takhle, když si počítač prdnete právě ke zdi, tak už potom jakoby nemá kam dechat, na to si dávejte bacha. Když potom zapnete nějakou náročnější hru, už by mohl mít trošičku problémy. Trošičku. A tady ještě jedna fotka od chaloupky k tomu, koukám. No. Možná by bylo dobrý trošku fakt jako popřemýšlet a trošku uklidit, jako než když něco fotit, jako tady je to docela naházený, kámo, jako to se na mě nezlob, a tady je to naházený, jako. Trošku to šlo srovnat, ne? Ale vidím tady CD verzi Farming Simulatoru, to je ta 16-bitová verze asi, já bych ji taky chtěl vyzkoušet. A Farming Simulator 25 Eurotracky, pěkný, a jak říkám, dalo by se to tady dát pryč a udělat to jako trošičku líp, jako co si budem, ne? Ale jinak asi dobrý, jinak v pohodě. Davis, tohle je jaký pěkný, dívej se. Vapo tam je, jasná páka, ty kabely jsou hrůza, u takhle krásného setupu zrovna by ty kabely šly udělat úplně luxusně, ale chápu. Já teda taky samozřejmě, já mám teda bezdrátovou myš, když mám bezdrátovou klávesnici nemám, ale jde to vyřešit jako i s těma kabelama, jako. Jak to, že ten počítač nesvítí, když je zaplay a rozjíždí se tam DAS 2. Jako ty kabely, kámo, jestli předěláš ty kabely, tak je to úplně krásný setupík. Jinak pěkný. Dobrý. A poslední setup, kamarádi, dnešního videjka. A můj setup nový, kabely jsem se snažil trochu uklidit, ale ještě je to horší. Já se rozbrečím, fakt, já už to nedávám, ty setupy, já už to asi nebudu točit, protože tohle to není normální. Dobře. Jde vidět ta velká snaha to uklidit, jako ty kabely. To jako určitě jde vidět. Tohle to, hele, asi je to v pohodě. Možná, jestli si necháš poradit. Máš tam volant, máš tam startovací skřínku, perfektní. Ale samozřejmě máš noťaz spíchnutý do monitoru, abys ho měl větší. Naprosto tomu rozumím, chápu to. Nebo tam máš počítač. Dole jsem si nevšiml. Ne, je to z noťasu, jasně. Hele. Ten monitor bych možná dal takhle pěkně rovně před ten volant, aby se ti u toho dobře rovně sedělo, aby tě z toho nebylo záda. A ten noťaz bych možná, tady to všechno bych dal odsud, takhle ten bordel naházený, bych možná dal pryč a ten noťaz bych dal sem. Víš, abys to měl prostě rovně a měl to tam takový čistší, lepší, možná bych trošku zapracoval na těch kabelech. Tohle je síla, ty vole, to se nevidí jako každý den. Já věřím, že to takhle má doma spoustu lidí. Věřím tomu, že prostě buď to pro ně není důležitý, není to životně důležitý, já to určitě tak nemyslím, ale vypadá to líp, když už jako chcete udělat i nějakou fotku do nějakého setupu, nebo do nějaký setupové roomky, takže to samozřejmě vypadá líp, ale tohle to je hardcore, ty vole, to je jako... Takhle to nemají ani v Temelíně, tomu nevěř, tam to prostě srovnají, víš co, nebo v Temelíně, v Česu, kdekoliv, prostě tam to jede, jako tohle, to je síla, ty vole. A mimochodem Filip už nám sem jeden svůj setup dával a nedával tam teda vršek, bohužel to vyfotil jenom takhle a mně přijde, že to je teda úplně stejný. Na to, že tady píše, jako, že se snažil uklidit kabely, tak já nevím, jako, kde je chyba, jako, ale tohle je síla, ty vole. To je síla. Dobroš, kamarádi, do příště teda bude samozřejmě, už začíná soutěž o setupy, o nejlepší setup, výherce dostane něco fantastického a jedná se o plechový cedulky Zetoru a Farming Simulatoru 25, budete koukat, plus ještě 20eurovou kartičku na Steam, abyste si mohli koupit nějakou hru, možná 30eurovou, tak jde o to, jak ten setup bude vypadat, jestli to bude fakt pěkný, jestli tam nebude žádný bordel ani chyby a tak dále. Ale každopádně do příště bude soutěž o setupy. Každopádně, jaký jsou pravidla a jaký jsou podmínky? Úplně jednoduchý, jsou jenom 3. Na monitoru, nebo jestli máte 2 monitory, na obou dvou musí být můj kanál, po případě stream. Nesmí to být udělaný ve Photoshopu, musí to tam být reálně. Musí tam samozřejmě na stole ležet toaleťák.
a musí být aspoň 3 fotky za světla, nějaký prostě z nějakých stran, aby to bylo vidět samozřejmě i pod stolem, to je to nejdůležitější. 1 fotka pod stolem, 2 třeba z boku nebo něco takového, aby prostě bylo vidět, o co se jedná a uděláme si velkou soutěž. Jak říkám, výherce dostane něco fakt hezkýho ode mě, to je jedna věc, že mu to pošlu normálně, a plus ještě 20, možná 30 eurovou kartičku na Steam, abyste si mohli koupit nějakou hru. No, bude to zajímavý. Těším se na vás, doufám, že setupy budete znova házet a poprosím lidi, kteří už je sem dávali, když je budete chtít dát znova, klidně je dejte, ale trošku to pozměňte, udělejte s tím něco, aby to podle vás, ne podle mě, ale podle vás, aby to bylo lepší. OK? Tak jo, já vám děkuju, že jste tady dneska byli, doufám, že se vám video líbilo, já jsem se teda u toho zase nasmál jako blázen, jako vždycky. A každopádně nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat, mějte se krásně, dávejte na sebe pozor a zatím pa. Comes the music. Boom, boom, bam, boom. I'll shoot you right down. Boom, boom, bam, boom. Ow, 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 ow. Boom, boom, bam, boom. I'll shoot you right down.